Ahoj, vítejte u dalšího videa o hodinkách. Ahojte. Dneska se podíváme na hodinky Longines Legend Diver, které jsou naprosto Počkej. Legendární. Když si totiž vybavíte jakékoliv potápky od Longinu, nejspíš vám je na mysl první vytanou Hydro Conquesty. Věděli jste ale, že tady tyto Legend Divery jsou už tu s námi více než 60 let? Je to tak. Model Legend Diver bol totiž predstavený prvýkrát v roku 1959 s referenciou 7042. Práve tento model definoval prístup značky Longines k potápačským hodinkám. Na svoju dobu boli pomerne veľké a odvážne. Priemer 42 mm nebol vtedy vôbec samozrejmosťou. Dizajn tzv. Superkompresor hodiniek ešte nebol tak zaužívaný a Longines teda udával smer. Je ale docela zajímavé, to mi teda přišlo velice zajímavé, že právě ten pojem superkompresor kdysi znamenal něco úplně jiného než dneska. Tedy pro nás dneska znamená, že mají vnitřní otočnou lunetu a 2 korunky. Původně pojem superkompresor znamenal označení konkrétního vzoru pouzder výrobce EPSA s patentovanou metodou těsnění, která fungovala vlastně na principu čím hlouběji pod vodou, tím lépe hodinky těsní. EPSA pouzdra vyráběla až do začátku 70. let a využívali je kromě Longines i JLC, Hamilton, IWC a nebo Blancpain. Legend Divery vždycky byly funkčním nástrojem, které ale zároveň vyjadřovaly jistou odlehčenost a eleganci, což je znak, který je velice charakteristický pro celou kolekci i dnes. No a keď už sa bavíme o prítomnosti, je treba povedať, že v roku 2007 Longines prichádza s novou reedíciou tohto modelu. Tá zostala verná originálu, no priniesla moderné technické riešenia, ako napríklad vodeodolnosť 30 parov alebo priemer 42 mm. Dnes sú ale v ponuke už 3 veľkosti. V roku 2023 totiž pribudla dnes už veľmi populárna varianta vo veľkosti 39 mm a bez dátumu. Postupom rokom pribudali nové veľkosti 36 a 39 mm, no a v tomto roku 2026 nám Longines prináša návrat 42 mm modelu s matným ciferníkom bez dátumu a s dvojfarebnou luminescenciou. No a dnes máme dostupné všetky 3 veľkosti. Přesně tak. Pojďme se ale na Legend Divery podívat trošičku podrobněji. Jako první je třeba říct, že každý z těch modelů má výrazně vypouklé safírové sklíčko s antireflexní vrstvou, 300-metrovou voděodolnost a šroubovací obě korunky a dýnko. Čo je potom tiež zaujímavý detail, ktorý je nutné zmieniť, a to, že model v veľkosti 39 až 42 mm používa trošku iný strojček ako ten 36 mm. No a tá 39 mm verzia je navyše aj chronometricky certifikovaná. Čo je teda zaujímavý detail a mňa osobne najviac teda zaujíma tá 39 mm varianta, sa priznám, totiž to mne osobne na tých 42 mm príde, že tie nožičky trošku tie hodinky opticky zväčšujú a sedia trošku ako keby väčšie, čiže ja osobne vítam práve to zmenšenie v podobe tých 39 mm. Určitě, za mě je to asi úplně nejlepší velikost, jakou ty hodinky můžou mít, a to i přesto, že ta původní velikost fakt byla těch 42 mm. Ale on ten super kompresorový jemnější design prostě více sedí k těm trošičku menším variantám. Čo ďalej treba určite vypichnúť, sú za mňa voľby tých remienkov, ktoré sú dostupné k tým hodinkám. Za mňa tento kaučuk je perfektný, je jemnučký, mäkký, perfektne sa spína okolo toho zápestia, nosí sa naozaj famózne. No a tá farebná varianta, alebo tá škála tých farebných variant, ktoré sú dostupné, je úplne nádherná, je taká netypická, ale by som povedal zároveň, že charakteristicky longinovská. A ja musím ešte osobne potom aj vypichnúť ten ciferník tých hodiniek, ktorý je nádherný. A priznám sa, že neviem, čo je to úplne konkrétne za materiál. Nepodarilo sa mi nájsť o tom nejakou viac informácií. On má být lakovaný nebo něco v tom smyslu, ale působí, jak kdyby byl skoro až z keramiky. To je opravdu krásné. Já ještě se vrátím k tomu náramku řemínku. Ta spona je totiž úplně taková super, fakt je pevná, krásně zpracovaná, je tady výrazně vystouplé logo Longinu a ten Bed of Rice náramek, ježiši, to je krása. Ja poviem úprimne, že ja teda so značkou Longines robím už 10 rokov a pamätám si, že keď som nejako prvýkrát začal robiť, alebo mal som možnosť prvýkrát reálne chytať tie hodinky do ruky, tak som vždycky Longines vnímal ako takú trošku, nechcem to nejak povedať zle, ale to bola taká veľmi rídzo, elegantná, taká veľmi akože nekričiaca značka. A mne osobne sa strašne páči, čo robia posledné 3-4 roky. Oni sa úplne pretvárajú, sú taký športový, taký mladický a častokrát rôzne takéto technické prepracované detaily, ktoré tam vydávajú na tých hodinkách, mňa osobne veľmi, veľmi prekvapujú. A musím ešte teraz, keď sú takto položené, som si hneď všimol, a dobre, že to aj vidím, to zadné veko a
ten vlastne, tá rytina toho potápača, ktorý sa tam nachádza, to je tak nádherný detail. Ja musím ešte povedať, že aj keď tie hodinky má človek na ruke, tá rytina ho nejakým spôsobom neškrabe na tom zápesti, nejakomu neprekáža, nevadí. Je síce pravda, že možno ľudia, ktorí by tie hodinky chceli darovať, chceli by si tam dať nejaký gravír, sú zrazu omezení, ale za mňa ten potápač je perfektný. To jde hrozně poznat, jak moc si ta značka dává záležet na tom zpracování, že vlastně i ta část, která vůbec nejde při normálním nošení vidět, je fakt jako vymazlená. Opravdu vymazlená, ta rytina je krásná, celé to dýnko. Já se ještě vrátím k tomu, jak jsi říkal, že vlastně teďka se dostávají pomalu do těch sportovních vod, doslova. Tak tady jsme se vlastně zhodli vlastně předtím, než jsme zatáčeli to video, že ty hodinky jsou tak jako na pomezí. Krásně, že jsou spíše takové, ještě ne úplně sportovní, opravdu jako charakteristicky jemnější, elegantnější, rafinovanější. A ten retro design, ten se k tomu jako fakt krásně hodí. No. Práve ako som spomínal, že sa mi páči, že sa trošku tá značka zo športovieváva, keď to mám takto nejako skomoliť. A tie hodinky zostávajú stále charakteristicky longinovské, veľmi elegantné, také, ja to nazývam niekedy taký, že old money štýl, ale majú ten proste charakter takých voľnočasových hodiniek. Přesně tak, nějakému polotričku, Perfektně. někde na drinčík, na dovolenou, budou úplně super. Já teďka na ně koukám a zapomněli jsme zmínit další úplně super detail a to je to vroubkování na těch korunkách. To je fakt opravdu, ty hodinky jsou plné krásných detailů. No, máš úplnú pravdu, vlastne keď aj tie hodinky vlastne človek zoberie do ruky a potrebuje si niečo nastaviť, prestaviť čas, natiahnuť alebo treba spracovať teda s tou vnútornou otočnou lunetou, tak tá korunka nejakým spôsobom neškriabe, ale má dostatočnú trakciu alebo teda dostatočný feeling toho, že sa ti nešmyká pod prstami. Čiže toto áno, tento detail súhlasím. A ještě si zapomněl, že v kolekci je taky mesh náramek nebo kůže. Máš pravdu. Každý si vybere. Když se bavíme teda o těch strojcích, tak všechny strojky jsou automatické. Ve 42 a 39 mm variantách je teda kalibr L888, který je v základě ETA, upravená pro Longines, s křemíkovým vláskem a se 72 hodinami rezervy nátahu, který běží na neobvyklé 3,5 Hz frekvenci. A potom menší unisex Legend Diver s 36 mm průměrem mají menší strojek a je zde L592 se standardní frekvencí 4 Hz a s rezervou 45 hodin. Perfektne si to Eliška opísala, ale vieš čo, mňa by teda ešte aj zaujímalo, že čo na to povedia naši kolegovia. Mně se na nich líbí asi nejvíc dvě věci. První, že jsou to takové hodinky, které si podle mě kupuje člověk, který něco jako už ví. Víš, jak to myslím? Jakože oni mají podobný vibe, jak třeba, já nevím, Orisky, Pointer Datey, nebo prostě Rado, ty reedice Captain Cook. Jakože to jsou hodinky, které si podle mě nekoupí nováček, který přijde do obchodu, vůbec neví o hodinkách nic a prostě řekne, tak třeba tyhle. Že to je už takový ten kousek, který si vybereš, protože už znáš trošku tu historii, už máš něco jako načtené, už máš něco odžité, už prostě máš v té hodinkovnici jako nějaké kousky. Tak to je jako první věc, co se mi na nich líbí, že to přesně tenhle ten jako vibe. A ta druhá věc je, já nevím úplně přesně, jak to popsat, ale ty hodinky, přestože jsou jako historicky relativně věrné, tak v sobě zároveň mají i nějakou hravost. Protože hodně těch reedic, těch jako vintage kousků, těch prostě retro, jsou takové hodně jako vážné, víš, takové jako seriózní. Tohle je pořád takové jakože dobře zpracované, nic tam jako není špatně, ale zároveň do toho dali nějaký takový jako šmrnc. Jenom si to jsou třeba ty barvy luminescence nebo možná celkově jako ty barevné kombinace, ale tady toto se mi jako neskutečně na nich líbí. Jo, já s tebou souhlasím. To jsou takové potápky, které jako nekřičí. Na první pohled, když jdeš kolem té vitriny, musíš už vědět, že tam nějaké takové potápky jsou. Takže já jsem mi říkal, je to trošku taková, nechci říkat jako dospělejší volba, ale spíš volba někoho, kdo se opravdu vyzná. A bylo pro mě strašně těžké jako najít nějaké jako nejlepší na nich pozitiva. Za mě určitě ty rozměry. Ty jsou výborné. Ty hodinky sedí i na menším středním zápěstí jako skvěle. Samozřejmě v kombinaci s tím rýžovým náramkem je to jako velmi příjemné na ruce. A musím říct, že se mi taky, jak jsi zmínila ta hravost, jako číselník super, ty barvičky jsou moc pěkné, mi se osobně líbí ta bílá. A ještě v kombinaci s tou luminescencí. Jako fakt mají, ty jsi to řekla vlastně úplně perfektně, já už tady nemusím ani nic, to mají šmrnc prostě, jako dá se to tak říct, že jako jsou velmi, velmi zajímavé. Líbí se mi i historicky, to vlastně byly jeden z prvních potápek,
jsou o pár let starší než Suby a neměli tu otočnou lunetu vlastně vnější, čímž byly už v té době zajímavé a vlastně i dneska možná kvůli toho vybočujou trošku. Takže za mě jako opravdu příjemné, decentní potápky, které i historicky mají nějaký přesah. Moc se mi líbí. Pojďme teda ale k nějakému závěrečnému shrnutí. Já na nich musím ocenit, že je to velice funkční nástroj, a to hlavně designově, protože to funguje jak v 60. letech, tak dneska. Musím s tebou úplne súhlasiť. Podľa mňa tento model je úplnou ukážkou toho, že stále ešte existuje keby nestarnúci dizajn, ktorý práve presne vyzerá perfektne aj v minulosti, aj v prítomnosti a bude vyzerať perfektne aj do budúcnosti. A ja sa priznám, že osobne, keby som si mal niekedy vybrať nejaké hodinky, ktoré práve budú, ako si aj ty spomínala, k nejakým rifliam, nejakému polotričku, chcel by som ísť, neviem, napríklad na to konské polo alebo na golf, tak by som tieto hodinky určite chcel mať vo svojej kolekcii, aby som si ich mohol teda zobrať teda ten na golf, myslím aspoň minimálne teda po golf clube, nie priamo pri tom športe, to neodporúčam. Čiže za mňa sú to krásne modely a som veľmi rád, že Longines siahol teda do tej svojej histórie a priniesol v tej reedícii ich späť. A to bude teda za nás všetko. My vám veľmi pekne teda ďakujeme s Eliškou, že ste si pozreli naše video. Budeme radi, ak nám dole v komentároch dáte vedieť, čo si myslíte o týchto hodinkách. A ďakujeme teda veľmi pekne ešte raz za sledovanie a prajeme príjemný deň a nezabudnite, že ten správny čas Je teď.